Teď jsem objevil na internetu dalšího stavitele baterek. A ten chlap mě nepřijde naprosto normální. Jako co se týče elektriky, tak se tam vyjadřuje nějak divně. A co se týče tlaků těch baterek, tak se tam taky vyjadřuje nějak divně. A já mám lidi totiž pocit, já mám totiž už začíná mít jako těžký a váž, já mám vážný podezření, že nějaký evropský výrobce baterií, chce prostě, chce prostě naházet na čínský baterky špínu stylem, že tady nechá všechny tyhle ty ňoumy a trouby, prostě všechny baterie zničit. Já tady čtu dokumentace a tady je ve většině dokumentací napsaný, jakým tlakem to stáhnout, jak je, to odpovídá ten metrům a při jakém napětí se má a při jakém proudu se má ukončit nabíjení. A to se tady neděje.